Baltice jsou nejen městem vína, krásné přírody, ale také městem s bohatou historií. Již po šesté zde jeden víkend v roce ožila válečná historie a Valtice se tak staly dějištěm vojenských příprav na rekonstrukci napoleonských válek. Právě se nacházíme v parku zámku ve Valticích a dnes a včera se konaly napoleonské manévry. Jakožto sídlo rodu Lichtensteinu, hodně příslušníků nebo řada příslušníků tady z tohoto rodu bojovala v protinapoleonské koalici jakožto generálové. No a jeden ze salotů lednicko-valtického areálu, obelisk, byl právě vztyčen na počest ukončení prvního napoleonského tažení do Itálie a uzavření míru tady v tomto roce. Nadšenci z celé České republiky, ale také z Polska, Rakouska, Maďarska a Slovenska se sjeli do Valtic, aby se zde utábořili u letohrádku Belvedere, sformovali se do jednotek a zahájili tak sezonu vojenskými manévry. My máme dneska secvičnou napoleoniky, už od pátka. V sobotu jsme cvičili vzadu v parku za Valticema a dneska jsme tady na zámku, aby jsme tady ukázali lidem, kteří se přišli podívat na naší secvičnou a pak předvedeme malou bitvičku s protivníkem, tedy rakouským vojskem. Spíme v dobových stanech, které máme ušitý, zaopatřený a máme nacpanou slámou pěkně a spíme pěkně pod dekou, dobově, tak jak to bylo. Tady to už se traduje celkem dlouho. Svého času jsem docházel vlastně granátník gardový pan Brassen z Belgie, ale tady vlastně jakoby ta tradice těch napoleonských válek, už se dělaly napoleonské dny ve 30. letech, takže ta tradice je opravdu dlouhá. Aby mohly zúčastněné jednotky na vzpomínkových akcích předvádět vojenskou historii co nejvěrněji, potřebují často a pravidelně cvičit. A právě manévry ve Valticích jsou na toto zaměřené. Cílem vlastně těch valtických manévrů je, aby ty různé jednotky z celé republiky a i ze zahraničí, máme tady kamarády z Polska, z Maďarska, z Rakouska, tak aby se secvičili, aby byli schopni bezpečně a zároveň věrným způsobem stvárnit nějakým způsobem tu bitevní ukázku. Letos je 220. výročí prvního italského tažení generála Bonaparta, které akce na to se vážící probíhají pochopitelně v Itálii, ale i ty akce, které pořádáme tady u nás, tak se snažíme nějakým způsobem do té atmosféry toho italského tažení položit. A kromě toho je velmi významné právě to 210. výročí bitvy u Jeny z roku 1806. Ta proběhne v Sasku vlastně a je to jakýsi návazný takový řetěz velkých akcí. Měli jsme 200. výročí před 10 lety a teď tedy s těmi zkušenostmi, které jsme udělali s těmi 200. výročími, tak se snažíme dělat ta 210. Loni jsme měli velký Slavkov 210. Takže pokračujeme dál. Valtice jsou taková první větší napoleonská akce pořádaná právě na území České republiky. Další takovou akcí jsou napoleonské dny, které pořádáme v srpnu u příležitosti výročí narození Napoleona Bonaparta. A tu sezónu vlastně v České republice uzavírají právě ty velké vzpomínkové akce na bitvu u Slavkova. K tomu se váže celá řada dalších menších akcí. A samozřejmě velmi významné potom jsou akce v zahraničí, letošní 210. výročí bitvy u Jeny v Německu, jedeme do Ekmílu, do Bavorska, jezdí se hodně do Itálie, do Francie, takže ten program pro ty vojáky v průběhu roku zahrnuje nějakých 10 pro ty nejaktivnější i více akcí. Jádro celovíkendové akce je vždy stejné. Vojáci musí nacvičit a opakovat manévry, nicméně se je vždy snaží ozvláštnit. Například tím, že se jednou utáboří v zámeckém parku, jindy u letohrádku Belvedere, nebo také průběhem bitvy, který je pokaždé jiný. Program víkendu se skládá z příjezdu těch lidí někdy v pátek odpoledne, oni všichni pracují, postaví se stany, postaví se tábor a někteří přijdou ještě během noci a ráno se vlastně nacvičují různé pohyby těch formací, pelotonů, jak se říká těm jednotkám, francouzským, rakouský, nevím přesně. No a vlastně se dělá takzvaná secvičná na ty akce, které se budou konat během roku. A to vlastně trvá celý den s přestávkami, jsou součástí toho různé odborné přednášky třeba vojenských řádů nebo taktiky.
Večer se všichni setkají, vypijí výborné valtické víno z vinných sklepů Valtice. No a druhý den se dělá tady ta ukázka na zámku, kde právě stojíme, a myslím si, že to je zajímavá akce pro veřejnost. Nemusí se platit vstupné, není to tak velká akce jako Slavkov, takže ti lidé se můžou projít tím táborem, můžou si na ty vojáky šáhnout, udělat si selfiečko a podobně. Takže pro všechny si myslím, že to je zajímavé. Diváci valtických manévrů zde mohli vidět vojáky v uniformách francouzských, rakouských a ruských armád. Jsou to všechno uniformy, které se dobově váží na revoluční napoleonské války. Naší snahou je, aby ta uniforma nebyla vysloveně kostým, aby to jenom nevypadalo z dálky, ale aby byla i funkční, aby byla z toho materiálu, z kterého tehdy to dělali. Takže s těmi dnešními možnostmi, které máme, střih se snažíme, aby byl odpovídající, ta výstroj musí fungovat, musí to vydržet něco. Takže jde spíš jako o snahu, aby to byla replika, aby to nebyl kostým. Tuto historickou ukázku ze života vojáka na přelomu 18. a 19. století organizuje projekt Austerlitz ve spolupráci se zámkem Valtice pod záštitou Jihomoravského kraje. Firma Austerlitz s malou přestávkou již téměř 25 let úspěšně pořádá rekonstrukce vojenských bitev, přičemž tou největší je právě bitva u Slavkova. Projekt Austerlitz vznikl v roce 1998 za účelem vlastně přípravy důstojného 200. výročí bitvy u Slavkova v roce 2005, že každoročně pořádal výroční vzpomínkové akce pod Santonem na mohyle míru, a k tomu přislušely další akce během roku, vlastně přípravné nebo nějakým způsobem připomínající tu napoleonskou historii na našem území. A po tom úspěšném 200. výročí pokračujeme dál vlastně a přes ta velká půlkulatá kulatá výročí pokračujeme dál, takže tu bitvu u Slavkova připomínáme rok co rok.